Česká televize uvádí italský dokumentární film. Bylo jednou jedno město, naše město, město jako všechna ostatní, s paláci, domy, dveřmi a okny. Byly tam pouliční lampy, fontány, školy. Ulice rovné i ty, které zatáčely. Na ulicích byli lidé a také já a ty. A právě o nás dvou ti chci vyprávět ten nejneuvěřitelnější příběh, který se kdy v našem městě odehrál. Příběh, který si nebudeš pamatovat, protože jsi ještě příliš malá. Ale vezmeme to od začátku. Narodila se zhruba před rokem jednoho letního dne v roce 2007. Vážila si 3 kg a 800 gramů, měřila 54 cm a byla si naprosto zdravá. Otevři pusinku a podíváme se taky do ouška. Nožičky jsou v pořádku. Že jsi zdravá i teď, potvrzuje právě dětský lékař. Máme prý chodit na procházku každý den. Děti potřebují čistý vzduch. Náš příběh začíná takhle. Přemýšlel jsem cestou sem, jaké další svědectví by nám mohl připomenout tento stav věcí. Dnes bychom mohli říci o bílém muži to, co řekl indiánský náčelník Seattle v roce 1887 ve Washingtonu. Je to hodně silné, protože jedna věc je vidět ulici, jako je tahle, jen jednou, a jiná věc je, když projíždíte touhle oblastí a vidíte takových ulic hodně. Bílý muž to nechápe, pro něj je jeden kus země stejný jako druhý, protože je tulák, který přichází v noci, aby si vzal všechno, co potřebuje. Ta země není jeho sestra, ale jeho nepřítel. La terra non è sua sorella, ma il suo nemico. Už 20 let jsme v této oblasti špatně zacházeli s půdou. Je plná toxického odpadu, zavalena dalším pevným komunálním odpadem, kterého se nedokážeme zbavit. A tak chaos, který tady nastal, by si zasloužil nějaký technický rozbor. Nedokážeme si představit, jaký život nás čeká, až budou všichni bizoni vybiti. Tajuplná lesní zákoutí zmizí a panoráma hor bude narušeno telegrafními dráty. Je to do jisté míry cena, kterou musím platit, aniž bych si nějak výrazněji uvědomoval, jak bude obtížné, pokud tady budu chtít zůstat. Pokaždé, když vyjdeme ven, musíme se dívat na tohle panorama. Když si chcete domů přivést návštěvu, cítíte se trapně. Nikdo není rád, když slyší, jak říkají, podívej, jak to tady vypadá.
Nakonec možná dokážeme pochopit, o čem snil bílý muž, jaké byly jeho naděje, o kterých mluvil se svými dětmi za dlouhých zimních nocí. Často se sama sebe ptám, co tady zůstane dětem. Jak se s tím vším vyrovnají? Odpad je tím, co narušuje veškeré životní podmínky. Narůstá každým dnem od malých věcí, které se hromadí, až vytvoří rozsáhlý celek, který je zanechán svému osudu. Znečišťuje a ve velkém ničí životní prostředí. Sny bílého muže jsou pro nás neznámé. My si jdeme svou vlastní cestou. Řekl bych bílému muži, že naše sny jsou vlastně strašlivé noční můry a že jsme přivedli tento kus země do tak zoufalého stavu, který nemá obdoby. Zkrátka, Lukrécie, zatímco jinde se lidé této země věnovali řešení problémů, jako jsou půjčky, daně, zvyšování cen, hospodářský pokles a nezaměstnanost, naším největším problémem byly pytle. Kvůli špíně a zápachu se lidé zavírali doma. Jednou v noci, když jsem snila o tom, že přijel popelářský vůz, jsem se sama sebe ptala, jestli ti opravdu tenhle vzduch bude dělat dobře. A tak jsem se rozhodla, že se musím dozvědět víc, a proto jsem začala. MiniDV, snadno dostupný pásek, který společně s kamerou a mikrofonem vytvoří tento film. Město vyrůstalo od počátku kolem veřejného prostranství, což znamená, že vnímám především to, že je tu i někdo další, jiný než já, s kým se setkávám na místě, které není ani moje, ani jeho, ale nás obou. V naší společnosti naprosto chybí vnímání veřejného prostoru. Tudíž, pokud ho nevnímáte, ani ho nepodporujete, ani ho nerespektujete. Pokud zde není veřejné místo, znamená to, že společné soužití je chápáno jako nahodilý shluk mnoha individualit, které musí být chráněny odděleně. Všechno, co je kolem, je jakési pojivo, kde se může stát cokoliv. Dříve než odpadky zaplavily město, byli tady ti, kteří využívali nějaký společný prostor. Bylo to jakési území nikoho, kam se ještě donedávna vysypávali popelníky a odhazovali použité papírové kapesníčky. Je ale jasné, že se to nahromadilo, protože tohle všechno je výsledkem do maximálního rozsahu dovedeného postoje, který vznikl z historického společenského chování. My dnes neuznáváme prostor pro vzájemné spojení za prostor všech. Řekněme, že tohle je prostor, kde ne všechno funguje dobře. Skutečnost, že tyhle věci vidím a nemám chuť si to připustit, neznamená, že nemám chuť je odstranit. Spíš si myslím, že jsme si už trochu zvykli na spoustu věcí, které prostě nefungují. Ale já se soustředím na chování lidí nebo na každodenní události, které lidé prožívají a které jim umožňují projít kolem odpadků, aniž by si jich nějak výrazně všímali. Jednoduše proto, že ve skutečnosti se odpad stal součástí města.
A nevnímají to už jako velký problém. Prostě to nepociťují za svůj zásadní problém. Maska. Život je dýchání. Začíná nádechem, končí výdechem. Cítím zápach, vnímám mušky a mám nepříjemný pocit. Ale když se přemístím o 15 metrů dál, všudy přítomný zápach už nevnímám. Prostě si zvyknu. Letí, letí písnička. Zpívá ji matička děťátku, jež v městě vyrůstalo a usedavě plakalo, že na louce nemůže si hrát. Smutek však dlouho netrvá, když maminka ho konejší, v náručí ho kolébá, pevně, pevně ho objímá. Tisíci polibky ho potěší a zahrne ho sladkými slovy. Děťátko jí za to odměnu dá, už něžně se na ní usmívá. Točí se dokola, spolu si hrají, jsou nejšťastnější na světě, že jeden druhého mají. Vůně. Čichové vzpomínky mohou být osobní, kulturní a genetické. Víte, jaké to je vzít do ruky vyprané dětské tričko a přitom cítit, jak páchne? To je jedna z věcí, které nás štvou. Člověk se ptá, kde to žiju? V čem to žijí mé děti? Posílat dítě do školy v čistém oblečení je přece normální. Ale i tato běžná věc je nám odepřena. Protože oblečení, když se pověsí ven, neskutečně páchne. Takže chodíme každých 10 minut kontrolovat, jestli už je prádlo suché a hned ho ukládáme do skříně s vonavým mýdlem a levandulí. Je to válka mezi námi a vzduchem, který dýcháme, který dýchají všichni a všechno, co je okolo nás. Představuje to pro mne tisíce otázek. Ty odpadky nezůstávají venku. Dostávají se prostě všude a člověk se ptá, kde to žijeme a jaký to má vlastně smysl, že žijeme zrovna tady. Kladu si tu otázku často. Tak prostá věc, jako je cesta do školy, se stává sama o sobě činností velmi problematickou. Přeskakujeme pytle s odpadky, nemůžeme přejít ulici, musíme vodit děti za ruku a kličkovat mezi kontejnery. To mě ničí, protože tohle jsou ulice, kde se moje děti učily chodit, ale kde teď poznávají příšerné životní prostředí. Tyto děti s námi nechodí jen na demonstrace za lepší životní prostředí, ale přímo je nutíme procházet takovým místem. Ukazujeme jim, jaké je a jaký by svět kolem nás neměl být.
Začíná pro mne být hodně těžké si představit, že tu budu žít, především proto, že mám odpovědnost za dítě. Nemůžu mu tady ukázat, jak mají věci správně vypadat. A možná si o mě myslí, že jsem blázen, když vidí ten propastný rozdíl mezi tím, co mu říkám, a tím, co vidí kolem sebe. Pro dítě je to hrozné. A vlastně neví, jak má vypadat normální svět. Pro utváření osobnosti to určitě není dobré. Kvůli odpadkům a zkaženému vzduchu už nemůžeme chodit ven. A tak se zavíráme doma. Společně sledujeme každé odpoledne pořad, který se jmenuje Muži a ženy. Každé odpoledne. Představujeme si, že jsme zamilované do dvou postav z toho pořadu. Může se to zdát absurdní, ale jsme do těch nereálných zamilované stále víc. Je to jistý způsob, jak uniknout a schovat se před problémy, které nás obklopují. Může to vypadat trochu divně, ale tohle je pro nás jediná možnost, jak se vyhnout. Ano, jak se mít trochu dobře a rozbušit trochu srdce, vzhledem k tomu, že poslední dobou máme opravdu problémy. Tlakoměr. Zamilování rozpoutá uragán. Tlukot srdce se zrychluje a tlak stoupá. Ta moje postava, můj televizní milenec, se jmenuje Jack. Jack a Rita Forever. Navždy. No a já jsem bláznivě zamilovaná do Giovanniho. Tohle je číslo jeho domu, číslo trafiky, druhé číslo trafiky, ten doklad je... Tohle je pro nás strašně důležité. Vytvořili jsme mapu Kazerty, Neapole, oblasti Kampánie a udělali jsme to tak, že nám lidé mohou posílat fotografie ulic plných odpadků. Ulic jako je tahle, kde se obec prakticky mění ve skládku pod širým nebem. Kousek dál jsme našli dokonce azbest. Takže máme aktuální mapu. Nejsou to jen obrázky v televizním zpravodajství, z kterých člověk úplně nepochopí skutečnost. Mysleli jsme si, že fotografická mapa měst s odpadky vykreslí podrobně celou hrozivou situaci. To byla základní myšlenka. Tak jako jiné lidi, i mě problém odpadků nakonec pohltil. Chci se o tom dozvědět víc. Člověk začne studovat, kupovat knihy, mluvit s lidmi, jezdit do terénu. Je strašné, že existují místa, jako je tohle. Proto děláme mapu míst zamořených odpadky. V současné době tento projekt rozvíjejí mladí z Neapole,
protože je to hodně náročné. Původní myšlenkou bylo poskytnout aktuální mapu institucím, aby viděli, kam jsou lidé zvyklí vyhazovat věci, aby je sledovali. Ale tady vidíte ulice, kde jsou videokamery na sloupech a přesto hromady odpadků narůstají. Jsou to celé vrstvy odpadků. První byla spálena, ale na tuto první masu se navršily další odpadky. Zase schořely, ale popel zůstal tady a vítr ho poté roznesl po okolí. Ten odpad prostě nezmizel. Mapa. Trasa se vytyčí podle informací o místě. Stella stellina, la notte si avvicina, la fiamma traballa, la mucca è nella stalla, la mucca il suo vitello, la pecora l'agnello, la chioccia il suo pulcino, la mamma il suo bambino, si spegne la fiamma e tutti fan la nanna sul cuore della mamma. Deník. Vyprávět znamená soustředit se na věci světa. Můžu vám říct příběh jednoho chlapce. Jmenoval se Antonio. Bylo mu 10. Diagnostikoval jsem u něj cerebrální tumor. Matka se ptala, jestli má nádor nějakou souvislost s životním prostředím. Co je příčinou? Nedokázal jsem jí ale odpovědět. Vzorek mateřského mléka Anny Marie. Matka nemocného chlapce prý slyšela, že v té oblasti je vysoký výskyt nádorů také u jiných dětí. Jen náhoda? Nebo něco konkrétního? Ale mnozí lidé měli pocit, že počet onkologických onemocnění se zvyšuje. A to zejména u dětí. Chtěli jsme tedy prověřit, co se tam děje. Zjistili jsme, že 20,
30 let se svážely do provincií Caserta a Neapol desítky a desítky tun průmyslového odpadu, kovový šrot, kaly z podniků zpracovávajících kůže, kaly a bahno z čističek odpadních vod. Neinformovaní zemědělci je prý používali na svých polích, aniž by znali toxicitu tohoto materiálu. Dobrý den, jak se vám daří? Už je nám lépe. Ahoj, jak se máš? Jak to vypadá s rukou? Všechno je v pořádku. Šli jsme si promluvit s úředníky magistrátu, kteří nám potvrdili u zdejšího obyvatelstva výskyt četných nádorů. Chtěli jsme znát konkrétní údaje ministerstva zdravotnictví o zdejší situaci. Ale odpovědi jsme se nedočkali. Víme, že vlivy znečištění se hodnotí vždycky po 10-20 letech. A teď zřejmě nastala chvíle, kdyby se měly zhodnotit v Kampánii škody za posledních 20 let. Kdysi dávno býval v Kampánii ráj. Úrodná půda, zdravé potraviny, pole zavlažovaná průzračnou vodou. Vzduch tam byl čistý a moře hladilo břehy společně se slunečními paprsky. Ale jak plynula léta, přišli sem zlí lidé. Pracovali potají, hloubili jámy a zakopávali do nich jedy a jejich kapsy přetékaly zlatem. Jednoho dne už nebylo podzemí místo a jedy se vyhrnuly ze země v podobě odpadků. Jeden pytel, potom další a další. Město téměř zmizelo v odpadcích. Likvidace jednoho kilogramu azbestu stojí určitou sumu. Jenže může stát jen desetinu, když se likvidace ujme zločinecká organizace. Falšují se doklady a nikdo neprotestuje. Takže radioaktivní látky, azbest, nikl, kadmium, arzén, PVC, zásobníky do tiskáren, pocházející z jiných částí Itálie, to vše se přivezlo sem. Nejprve do Dolního Lácia, na území hraničící s provincií Caserta, do oblastí, kde neexistovala vůbec žádná kontrola. Na sjezdu z dálnice Cassino Cajanello byl na vesnických skládkách nalezen materiál, který podle vyšetřování prokuratury pocházel například ze severní Itálie. Byly tam popelnice, různé kontejnery. Pak se rozšiřovala veřejná výstavba a silniční síť v úseku La Nola Villa Literno. Někteří členové kamory, zdejší mafie, vypověděli, že spousta průmyslového odpadu zmizela právě při stavebních pracích. V základech, v cementu, ve stavebních pilířích. Při likvidaci toxického radioaktivního odpadu v Kampánii došlo k nejvyššímu stupni ohrožení. Víme, že zatím jsou příslušníci kamory. Někteří z nich přiznali, že radioaktivní odpad byl rozdrcen a přimíchán také do stavebního materiálu v jedné betonárce. Proto jsou budovy, které byly před 25 lety stavěny z radioaktivního cementu, cihel a cementových malt radioaktivní.
To je skutečnost, která nás vede k závěru, že existují oblasti, v nichž je kvůli černým skládkám a jejich nezákonným likvidacím zvýšený výskyt nádorů. Seznam oblastí existuje, ale je obtížné provést jakousi historickou rekonstrukci a změřit radioaktivitu na tomto území, protože se neví, kde všude skončily jedovaté látky. Přece řidiči, kteří tyto toxické odpady na objednávku Kamory vozili, je nejprve sami vykládali. Ale později, když jim došlo, jak jsou zdraví nebezpečné, už se odpadu nedotýkali. V Graciani se skončil jeden celý kamion s nákladem toxického odpadu. A co je horší, je zasypaný hlínou. To znamená, že likvidace takového nákladu by stála tolik peněz, že se vyplatilo i přijít o kamion, pokud ovšem ten kamion nebyl ukradený. Ale takové jednání je opravdu otřesné. Ale uvědomili jsme si to pozdě. Možná je to naše vina nebo vina toho, kdo měl tyhle věci kontrolovat, ale nedělal to. Ale kde je stát? Stát se o tato území nestaral. Funkce státu selhala. Jsou tu starostové, kteří chtěli podnikat s pozemky v místech, kde dříve byly skládky. Přestože zákon ukládá, že na místě skládky, i když je zřízena legálně, se po dobu 30 let nesmí dělat vůbec nic. A to ani v jejím přesně vymezeném okolí. A zdejší starostové se přesto opakovaně pokoušeli využít oblasti, kde byly skládky. Za tebou je Lo-Utaro. S touhle oblastí je spojeno několik nepříjemných událostí, ke kterým došlo v loňském roce. Když jsme tu byli v období protestních akcí, byl tu cítit tak silný zápach, že se lidem zvedal žaludek. Někomu se udělalo špatně a odešel. Někoho dokonce odvezli do nemocnice. Ten zápach se projevoval hořkou pachutí v ústech. Tu oblast vidím i jinak. Když tudy dnes projíždím, vybavují se mi vzpomínky na další lidi. Například na to, jak u nájezdu na dálnici v Capui lidé prorazili policejní kordon a zablokovali oba jízdní pruhy dálnice Řím-Neapol. Chtěli zabránit tomu, aby se v té oblasti otevřela skládka. Opur
A nebo Carabotoli. To pro mě byl jeden z nejsilnějších zážitků nejen jako pro novináře, ale i pro můj soukromý život. Dobře se držte, jinak nás rozdělí. Rozuměli jste? Pokud by nás chtěli odvážet, jsou ve velkém nebezpečí hlavně ženy a děti. Bylo 28. prosince, zima a mráz. Asi stovka lidí hlídala oblast, protože nechtěli, aby tu vznikla skládka a spalovna odpadu. Viděl jsem ty lidi, v první řadě matky s dětmi a 300 policistů na druhé straně. Jedno z dětí začalo plakat. Cítil jsem z té lidské masy skutečné napětí. Stál jsem na nákladním autě a třásl jsem se. Hodnocení nelegálního zacházení s životním prostředím v Itálii v roce 2006. První místo Kampánie, po ní následují Kalábrie, Sicílie a Půlie. Klasifikace nezákonného postupu při výrobě a využití cementu. První místo Kampánie, klasifikace nezákonného nakládání s odpadem, první místo Kampánie. Loutaro je důkazem. Do této jámy byly navezeny tuny toxického odpadu, které posloužily jako příjezdová rampa ke skládce a byly překryty dalším komunálním odpadem. K tomu tedy slouží náš netříděný odpad. K maskování kšeftů s nebezpečným odpadem, který dusí život každého z nás. Je tu matka, která onemocní, je tu dítě, které onemocní. Tohle všechno nás vybízí k současné akci. Ne odpadům. Z více jak 2500 skládek jich máme v kazertě 803. A 250 z nich je dosud využívaných. Zbytek jsou stále nelegálně využívané černé skládky. Všechny jsou systematicky zavírány na základě soudního příkazu. Takový je náš současný scénář. Jenže Loutaro představuje atomovou bombu na znečištěném území tohoto regionu. Představa, že se problém s odpadem může vyřešit tím, že se odpadky spálí, nemá logiku. Nebere vůbec ohled na život. Co je to za nápad? Představte si, že vezmu odpadky, třeba i tříděný odpad, a že je spálím. Přeměním tak pevný odpad na kouř a otrávím vzduch, který tu všichni dýcháme. Do vzduchu se totiž spalováním dostanou vysoce toxické látky. Víte, kolik euro dostane podnikatel za každou tunu odpadu, který spálí? 55 euro za tunu spáleného odpadu. Teď vynásobte 55 euro krát 6 milionů tun odpadu nahromaděného na našem území. Pochopili jste, o jakou kupu veřejných peněz se jedná? Tohle je problém. Na rozvoj tohoto regionu dostáváme pouze 20 miliard euro. To jsou vlastně drobné. O jakém rozvoji vůbec můžeme mluvit, když jde o území s 2500 zamořenými místy a k tomu s odpadky v ulicích? Absolutní prioritou pro všechny je v první řadě rekultivovat toto území a pak se dá mluvit o rozvoji.
Dezinfekce. Na ovoci a zelenině zůstávají mikroby z rukou a také mikroorganismy z hnojiv a z vody na zavlažování. Ke škodám už došlo, nedá se nic dělat. Teď je třeba zkontrolovat životní prostředí, vodu, půdu, abychom zjistili, kde jsou takzvané červené zóny a na nich zamezit zemědělskému podnikání. Monitorování by mělo být seriózní. Jsou tu lidé, kteří mají například pole s brokolicí přímo pod skládkou, velmi blízko Lo Útara v kazertě. A právě k tomu by nemělo docházet, protože Lo Útaro leží na území, kde jsou určitě znečištěné i podzemní vody. Pokud tedy zemědělec používá artéskou studnu a touto vodou zalévá brokolici, je to spojeno s nebezpečím. Tam se zdravá brokolice vypěstovat nedá. Ale kdo to kontroluje? Problém je v tom, že na monitorování tohoto území se podílí hodně lidí a přitom levá ruka neví, co dělá pravá. Dosud tu nebyly provedeny žádné pořádné kontroly. Ty se nedají uskutečnit ze dne na den, ale jednou provedeny být musí. Musí se najít někdo zodpovědný, který bude celou akci řídit. Musíme státním úředníkům sdělit, jaká je situace a jak vysoké je riziko, protože my to víme a proto musíme vyhlásit poplach. Mléko. Mateřské mléko je jediný pokrm, který zaručuje dokonalý vývoj novorozence. Tak pojď. Dobře, výborně. Všechno je v pořádku. Výzkum, do kterého jsme se pustili, má zjistit, jestli se zde vyskytuje kontaminace některými látkami, které jsou v jistém smyslu nebezpečné. Zkoumáme, jaká by mohla být jejich hodnota v mateřském mléce, protože právě v tuku se hromadí například dioxin, polychlorované bifenyly a látky dioxinům příbuzné. Dioxin je jedovatá látka, která proniká do tuku, postupně se ukládá a měla by být odstraněna. Jenže se neodbourává. Tudíž zůstává v celém těle, kumuluje se a může napáchat škody na DNA. Je to karcinogenní látka. Kolik vám je let? 26. To je správný věk. První těhotenství? Ano. Jak dlouho žijete v aféře? Od narození. Tedy od jak živa. Takže provádíme tuto studii na ženách, které jsou poprvé těhotné ve věku pod 32 let, které žijí ve stejné obci nejméně 5 let. Porovnáváme případné množství dioxinu, který se může vyskytovat v těle ženy z Acheri, s další z Caserty nebo Aversi, nebo s ženou z Piedimonte Matese. Požádali jsme v Kampánii, zda bychom mohli provést rozbor mateřského mléka a vyhodnotit, zda obsahuje dioxin a v jakém množství. Ale odpověděli nám, že k tomu nemají laboratoře.
Tak jsme tedy jeli do Terama. Našli jsme tam lidi, kteří s námi byli ochotní spolupracovat. Po schválení projektu jsme udělali s nemocnicí v kazertě nábor. Vybrali jsme 100 žen a provedli odběr vzorků mléka. Vždy v množství asi 100 ml. V Teramu byl proveden rozbor. V 7 krocích bylo analyzováno všech 17 dioxinů příbuzných látek a hodnota byla porovnána s údaji v dotaznících, které sepisujeme s každou vybranou ženou. Máte vyváženou stravu s rybami a masem? Ano, ano. Kolikrát týdně jíte ryby? Nejméně dvakrát. Pijete mléko? Ano. Každý den? Ne každý den, když mám chuť. Takže několikrát týdně? Častěji než dvakrát týdně. Takže mléko častěji než dvakrát týdně. Nejzásadnější byly organizační problémy. Odesílání vzorků, které museli dorazit do Terama zmražené ve skleněných nádobkách. Odběr vzorků byl prováděn po 15 až 20 dnech. Jezdili jsme si pro ně k ženám domů. Často jsme jim za účast v tomto výzkumu výměnou nabídli prohlídku jejich dítěte. Probíhalo to tak, že se vybrané ženy zavázaly kojit alespoň 2 měsíce, což není snadné, protože některé z nich lákalo vůbec nekojit, nebo měly s kojením potíže. Mateřské mléko nejlépe ochrání dítě před škodlivými látkami. Příroda je mocná, ale nevíme, jak dlouho nás vydrží chránit. Takže potřebujeme zjistit, jestli zde existují nějaké onkogenní látky nebezpečné v horizontu 10 let, a musíme to zjistit co nejdříve. V mléku byly nalezeny molekuly, které se hromadí a mohou způsobit onemocnění. Některé z nich, jako dioxiny, pronikají do organismu v potravinách, likvidací toxických odpadů anebo pálením plastů. U mnoha žen byly zaznamenány znepokojující výsledky, když uvážíme, že mateřské mléko je hlavním pokrmem jejich dětí po několik měsíců. Gaetano Rivezzi, viceprezident Národní společnosti Lékaři pro životní prostředí. Myslím, že jsou tu různá rizika, například fyziologická a zdravotní, již do hloubky prozkoumaná a vyhodnocená. Ale domnívám se, že velké riziko, které nám hrozí, je zvyk ignorování skutečnosti. Jinými slovy, je zde riziko, že tohle všechno může být nahlíženo, předkládáno a reprodukováno tak zjednodušeným způsobem, že to posléze může vést ke špatným sociálním vztahům. To znamená, že se musíme snažit o nalezení vhodných nástrojů, prezentace a komunikace a směřovat neustále k jádru věci. Nesmíme podlehnout pokušení zjednodušovat. V určité chvíli se podíváte do zrcadla a řeknete si, já nejsem taková, nechci být taková. Nevíte proč? Víte jen, že je to důležité pro přežití. Prostě cítíte potřebu být jiná než to, co vás obklopuje, a cítíte, že to kolem vás je třeba změnit. Pytle. Obce mají povinnost zpracovávat odpadky na druhotné suroviny a energii. Tak, tady to nesu z domova. Kam to mám dát? Sì,
Podívejte, to, co děláte, je důležité, protože sběr tříděných odpadků je způsob, jak na světě přežít. Je to způsob péče o životní prostředí, vyjádření úcty a respektu k němu. A je to i akt určitého protestu. Podle mě se problém s odpadem vyřeší možná i v celkem krátké době. Jde ale o to, že se nevyřeší mnoho jiných věcí. Jsem smířený s myšlenkou, že za rohem bude číhat nějaký další problém. Protože dosavadní nečinnost v této oblasti mě znervozňuje. Určitě je celé to území poškozené nejen fyzicky, ale i morálně. Protože jak do toho člověk pomalu víc a víc proniká, nechápe, proč není možné s tím něco udělat. Nechápe, proč se ta situace nedokáže vyřešit. Tahle výzva je pro Giovanniho a Jacka. Přijeďte pro nás, odvezte nás pryč a pomozte nám, protože pouze vy nás můžete zachránit. Pokud možno bez veškerých těchto odpadků. Jen nás dvě. Drahá Lukrécie, Jack a Giovanni nikdy nepřijeli. Beniamino vysypal popelník na ulici, Marilena změnila značku aviváže, Giulio poskytl své zkušenosti při úklidu města. Umbertovi operovali nos a Gaetano ještě pořád utíká od všeho zlého k lahvičce mléka. Zlo se ukrývá, tiše zahalené černým pláštěm, občas pronikne nějakou dírkou a dusí svět svým zápachem. Desítky, stovky nehybných kontejnerů a popelnic tiše čekají. Jako kouzlem už na ulici nejsou odpadky, ale kam se poděli, to nikdo neví. Ty jsi mezi tím začala mluvit a já dokončuju tenhle film pro tebe. Mididiví, maska, vůně, tlakoměr, mapa, deník, dezinfekce, mléko, pytle. Pohotovostní balíček, soubor předmětů k ochraně a záchraně v mezích jejich možností. Připravili Renata Jarošová, Ladislava Kosová, Marek Libert, Petr Gelnar, Hana Benešová, Helena Brabcová, Petr Lenděl, Alena Veverková, Zuzana Trimlová, Ivan Vaňous, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jana Hrušková. Česká televize 2011. Precarietà di coraggio e sogni che non troverò e oggi credo di notare in un caffè